Tak jo, ještě jednou díky a děkuju teda za pozvání. Já jsem Ivelinda Marušťáková, jsem tady, jak vidíte, za Vegan Fighter, ale i za jiný projekty, jako je třeba Vegan jídelníček nebo Veggie náplavka. A úplně na úvod vám pošlu asi pozvánku, jestli si to pošlete, koho to bude zajímat. Veggie náplavka, to jsou takové naše akce, kde vlastně, jak vy máte v Brně Vegan Fest, my máme prostě v Praze Veggie náplavku, asi takhle. Takže je to zase den plný workshopů a nějakých takových zajímavých věcí o veganství. Takže to je možná ještě taky jeden projekt, který bych tady ráda zmínila v úvodu. A dneska jsem sem byla pozvaná já, ale i jakoby celý Vegan Fighter, takže za chvíli dorazí ještě Honza Miller, který ho určitě dobře znáte. Bude tady pak k dispozici se mnou k dotazům, který by vás mohli zajímat. Dnešní téma by se mělo věnovat jednak vlastně, bych tak řekla, dlouholetýmu veganství. Já jsem veganka 20 let, takže určitě jsem pak k dispozici jako živej příklad i jako objekt pro dotazy, jaký to je, takže určitě se můžete potom ptát. A určitě, co se týče i sportu. Tak jenom se zeptám, jestli byste mi dali signál, kolik lidí tady zajímá spíš sport a kolik veganství. Jenom třeba sport, jestli můžete nějak dát. Jo, takže jako jenom, abych nemluvila úplně mimo. Sport, jo, dobře. Já teď budu mít trošku, čekejte, na kterým to je. Tak, ten dnešní program, já jsem si říkala, že nebudu tady zdržovat už tím, proč být vegan. Myslím, že Vegan Fest je akce, na který už jsou lidi, kteří o veganství vědí. Nemusíme si tady asi říkat, co je veganství, to si můžeme odpustit. A myslím, že i ten trend v dnešní době už je hodně daleko na to, aby jsme se už věnovali takovému dalšímu stupni. Jak říkám, už si můžeme dovolit ten luxus bavit se o tom, jak být vegan. Těch druhů veganství nebo způsobů veganství je spousta. A jenom tak pro ty, kteří třeba se k němu dostali teď nedávno, nebo jsou vegetariáni, uvažují o veganství, nebo ještě nejsou třeba vegetariáni a veganství je zajímá. Tak tady na těch třech obrázkách jsou takový tři jasný důvody. První etika, druhý ekologie, třetí zdraví. Omílá se to zleva zprava, všichni už to znáte. K té etice bych možná jenom řekla velmi krátce, že v současné době už jsou dostupný pro lidi, kteří necítí empatie se zvířaty přirozeně, tak je dostatek objektivních důkazů v podobě různých studií a tak dále, které nám dosvědčují to, že zvířata objektivně trpí, a to jak kognitivně, rozumově, tak emočně. Ve velkochovech, v transportech a tak dále. Takže je to potom už jenom na vás, na každém z nás, jakou míru vlastně vlastního zapojení v tom, co se děje zvířatům, si zvolí potom. Že to k té etice asi. Je tam obrázek, nevím, jestli sledujete Ester. Ester je to prase tam vlevo. Nevím, jestli jste viděli někdy Facebook, ale doporučuji. Je to domácí mazlíček, který žije takhle v té rodině. A opravdu je to takovej druhý pes. Nebo třetí pes, u nich mají víc teda. Jo, a je to vlastně majitele, nebo kámoši Ester udělali facebookovou stránku o Ester proto, aby přiblížili vlastně to, že zvíře, který my vnímáme klasicky jako zvíře pro potravu a zvíře, který vlastně v naší kultuře je ve velkochovech. Takže může být prostě kamarád, který žije s lidma a že jo, dožije se spousty let, pokud ho někdo nepopraví dřív nebo nezabije dřív. Takže doporučuji, myslím, že to jmenuje Ester the Pig. To je tak jako na úvod možná. K ekologii o tom už taky jako asi bylo řečeno a bude i, myslím, v rámci Vegan Festu řečeno hodně. OSN, FAO a všechny takovéhle instituce, které se zabývají dlouhodobě i nějakým plánováním celosvětový, se mi chce říct, v úvozovkách politiky ohledně stravování, tak tu míru toho, jakým způsobem poškozují velkochovy životní prostředí už mnoho let, třeba kolem 7-8 let, hodně reflektují i v těch plánech, kdy rostlinnou stravu vlastně mají jako jeden z těch plánů i tak jako pro naše další směřování, obrací se hodně k alternativám, k alternativním proteinům. Budeme se o tom bavit, rostlinné proteiny jsou samozřejmě využitelné pro člověka, stejně jako živočišný. Mají tam možná trochu odlišnosti, ale jinak je to samozřejmě způsob stravy, který je plně legitimní a pro člověka dostačující z hlediska ekologie výrazně šetrnější k planetě. No a třetí obrázek symbolicky znázorňuje to zdraví. Mám tady potom... Vypsaný, čekejte, já se budu plést, já to teď mám totiž na svém notebooku. Mám tady teď vypsaný tak jako s nadsázkou některé věci, které vegani dlouholetí už znají. Zdravější, zase existuje spousta studií, hodně se teď o tom mluví, veganství je trendy, máme spousty veganů 2 roky, 3 roky, rok třeba, ale máme už v současné době i vegany, který jsou třeba jako já 20 let, který jsou prostě dlouhodobě vegansky se stravující a zjišťuje se v rámci studií, že opravdu ty dopady na zdraví jsou výrazný. Doporučuji si zagooglit, nechci tady unavovat s různýma zdrojema, u nás na webu je najdete na Vegan Fighteru.
Jako třetí bod je tam Vypadají mladší, to je opravdu s nadsázkou, ale byly dělen teďko studie, jestli se někdo zajímáte o genetiku a tak dále, tak se zjistilo, že dlouhodobě se stravující vegani mají změny v telomerech, což je část chromozomu, který způsobují pak právě to, že člověk pomalej stárne. Takže to, co vlastně dlouholetí vegani, tak jako my jsme to věděli, nikdo o tom nemluvil, že byli jsme za blázny před těmi lety, tak teď se to opravdu potvrzuje i výzkumem. Takže tohle doporučuji jako takový tipy, když se vám bude chtít zagooglit, stejně jako kvalitnější sexuální život, že to taky není nadsázka, kdo je vegan zná. Co se týče sportu, rychlejší regenerace a vyšší zátěž. Samozřejmě hodně často byli dřív vegani spojovaní, co se týče sportu, s vytrvalostními běžci a tak dále, s disciplínama, které vlastně vyžadují trošku jiný způsob práce svalů a tak dále. Nicméně teď se vlastně ukazuje, že i lidi, kteří sportují třeba například v bojových sportech, kde střídáte jakoby zatížení typu sprint versus dlouhodobý běh, když to řeknu v úvozovkách přirovnání k běhu, tak ta kvalita toho výkonu je opravdu větší a větší. Jestli sledujete někdo UFCčko, tak v UFC je čím dál tím víc veganů, kteří se stravují prostě z tréninkových důvodů. Zvířata jsou jim klidně i jedno, ale jako kvůli stravě se stravují víc a víc rostlinnou stravou. Pociťují více energie, tak to zná každý, kdo se stal veganem, případně při přechodu na roveganství je ještě tahle ta změna pociťovaná. A loni jsem tady měla přednášku, nebo takový vstup o psychologii, více vědomý život. Pokud jste vegan, tak se vlastně dnešní době už tolik ne, ale dřív jste se museli potýkat hodně s odmítáním okolí. Člověka to naučí argumentovat, naučí o to přemýšlet, naučí se to vlastně v člověku udělat ten svůj vlastní názor a vědomě se rozhodovat opravdu, kterým směrem v životě jít. Vědomý rozvoj je hodně taková zajímavá oblast, taky doporučuji ke googlení. Víceméně, když to řeknu hodně stručně, je to o tom, že pokud si uvědomuju své potřeby, to, co chci, nějaký sny a přání, do kterého klidně můžou spadat i veganské záležitosti, přeju si prostě neubližovat druhým, tak se můžu opravdu svobodně až teprve potom rozhodnout, jakým způsobem budu žít. Víte, že spousta lidí, teď už třeba to není tak jakoby hrozný, ale dřív lidi téměř nevěděli, co se děje ve velkochovech. Takže vlastně ten informovaný, ten bod, kdy vlastně já se dozvím všechny ty okolnosti, jak zvířata žijou, co se s nima děje. Já nevím, třeba spousta lidí nevěděla donedávna, že mlíko krávy jen tak nedojí, že prostě se musí oplodnit kráva a tak dále. Tak ve chvíli, kdy se to ten člověk doví, tak teprve až potom se může opravdu svobodně rozhodnout. Takže proto je tak důležitý si uvědomovat ty věci. Tak. A co se týče, jenom se zeptám teď, jestli nějaký dotaz se k tomu někomu neobjevil už. Pojďme si o tom i třeba povídat, jestli vám nebude vadit, já nebudu sedět na tom pódiu, mně to přijde takový daleký. Takže tady budu já i Honza spíš tak jako pobíhat, takže myslím, že máme k dispozici i druhý mikrofon, kdyby pak jste se chtěli na něco přímo i v průběhu ptát, tak se ptejte určitě. Jo, kdyby někdo něco. Tak zatím to nevypadá, dobře. Tady jsem napsala tak jakoby s nadsázkou, kdyby to ještě někdo potřeboval vědět. Podle WHO jsem tady, což je Světová zdravotnická organizace, jsem tady vypsala jenom látky, které vlastně jsou teď mezinárodně, co se mi chce říct, považované za nezbytné složky stravy. Nevím, jestli přečtete to, myslím všichni, asi nemá cenu to tady číst, dá se to taky velmi rychle za vteřinu vygooglit. A fakt a důležitá věc pro nás z hlediska výživy je ten, že až na B12 z rostlinné stravy získáme všechno úplně v pohodě. Ideálně, když plánujeme jídelníček, tak se vyplatí na několik látek z toho více myslet. Každopádně B12, to už znáte taky všichni, to se omílá zleva zprava, se vyplatí suplementovat. Já se u ní jenom zdržím. Nevím, kolik z vás bylo někdy na vyšetření krve a jsou vegani. Dejte mi jenom nějaký signál. Máte někdo tuhle zkušenost? Jo. Docela hodně. Super. Ptám se na to skoro každý rok, vždycky, když někde přednáším. A ten počet lidí se zvětšuje. To je skvělý, protože B12, víte, nechci tím tady zase unavovat, je to prostě taková docela notoricky známá věc. Nicméně její deficit se projevuje u hodně z nás jinak a u většiny lidí postupně. Jo, má ty negativní důsledky, znáte. Hodně to souvisí i s psychikou. A ten metabolismus B12 je poměrně taková jako složitější věc. Nicméně, pokud si požádáte svého lékaře, tak vám může udělat vyšetření právě na koncentrace holotranskobalaminu, homocysteinu, anebo kyseliny metylmalonové. Jsou to tři způsoby, každý trošku dá jiný výsledek, ale víceméně pro vás tu základní informaci vám to dá. Je to fajn, pokud přecházíte na veganství, tak si udělat nějaký screening a třeba po roce potom.
Dneska už vás obvodní lékař většinou nebude považovat za blázna. Pokud jo, tak se vyplatí ho změnit. Jednoduchá věc, jo. Myslím, že ta doba, kdy vegan prostě rovná se blázen, už míjí, ten trend je opravdu hodně viditelný. A pokud se nedaří se domluvit s tím lékařem, tak dneska máme svobodu volby, takže není důvod se trvávat někde, kde vám nikdo vlastně fundovaně neposkytne to, co potřebujete. Tak a já jsem vybrala několik těch látek, o kterých tam jsem vám napsala, že WHO tvrdí, že bychom je měli mít ve stravě. Nevím akorát, jestli na tom projektoru přečtete to žlutý, tam asi ne, co vzadu. Ne. Tak já to budu číst. Já jsem si tam to propojila vlastně s tipama. Takovejma jakoby mýma tipama, z literatury tipama, věcma, který mě přijdou užitečný. A jenom takovej kratičkej úvod k tomu. Já jsem zmiňovala, že to veganství dneska už kortera na akci jako Vegan Fest nemá cenu si tady nějak jako víc argumentovat. Prostě kdo chce být vegan, je vegan, má k tomu svoje důvody. Rychle jsme je projeli. To, co mně přijde teďko, že už na to uzrála ta doba, je opravdu věnovat se těm finesám trošku v uvozovkách, jo, zase. Věnovat se tomu, že veganství není jenom jedno, že máme různý druhy veganství, že máme různý druhy sportu třeba. A to veganství zase jako není to všespasitelný. Jedno veganství nebo jeden typ veganství nebude vyhovovat jednomu typu sportovce a tak dále. Takže já jsem si s dovolením tady půjčila několik těch látek a ze začátku to budou takový jednoduchý typy, pak budu trošku přidávat takový speciálnější typy. Tak to žlutý nahoře, pokud nevidíte, tak objevujte nové zdroje. Je to taková zdánlivě jednoduchá věc, nicméně ještě donedávna spousta z nás vlastně veganů jedla hodně stereotypně. Myslím, že ta doba teď poslední 2-3 roky přinesla na trh ohromné množství alternativních zdrojů bílkovin, ať už je to v té podobě sýrů, masa a tak dále. Takže pokud někdo chuťově tyhle zdroje po přechodu na veganství potřebuje, myslím, že to není jenom o tom jakoby říkat si, jestli potřebuju, nepotřebuju, ale myslím, že to je i součást třeba krevních skupin. Protože jestli jste se někdo zajímali o krevní skupiny, tak z hlediska výživy nulky nebo Bčka to mají těžší prostě přejít na veganství objektivně. Hodně z nich, protože metabolismus vlastně reaguje na to, že já nevím, co třeba špatně tráví zeleninu a tak dále. Takže psychika versus to trávení je hodně let třeba i propojená. Takže se vyplatí na tohle i myslet, pokud si skládáte jídelníček. Objevujte nové zdroje, třeba u toho jodu. Spousta z nás ho zná, přídavek soli, že jo, tablety. Jod se v poslední době hodně, teď se mi chtěl říct supplementuje, ale získává spíš z mořských řas. Máte někdo zkušenost s vakame a s podobnýma řasama? Víte je? Kelp, jo, to jsou prostě všechno zdroje, které jsou velmi nabitý jodem a které jsou velmi vlastně zdraví i z hlediska ostatních enzymů a tak dále. Mají v sobě spoustu dalších látek. Takže vakame, arame, nori, to jsou všechno typy, které vám i za sebe doporučuji, protože řasy jsou, jak říkám, nabitý spousty dalšíma věcma, které potřebujeme. A co se týče nových zdrojů, tak to určitě neplatí samozřejmě jenom o tom jodu, ale teď zase mluvím obecně. Jo, zkuste si občas jakoby zagooglit nad tím, co se třeba, já nevím, v zahraničí ve veganských komunitách a ve veganských, já nevím, třeba facebookových skupinách a tak dále, co se jede v uvozovkách. Jo. Jsou to většinou takový i trendy, které se nějakým způsobem objeví, pak třeba zapadnou, ale něco pro vás může být užitečný. Řasy jsou třeba jedna z věcí, které jsou užitečné, podle mě. Tak, železo, přemýšlejte o vzájemném vstřebávání. Když jíte, přemýšlíte o tom, která látka může podporovat kterou? Jo? Jo? Co ostatní? Přemýšlíte o tom, nebo je vám to jedno? Jo? Jo? Je to docela taková věc, když jsem vegan dlouho, nebo prostě v dnešní době, když už ty informace máme, tak je to několik takových jednoduchých principů, které vám pomůžou vlastně v tom, že například vypůjčila jsem si tady příklad železa. Vstřebatelnost železa snižují fitáty, které jsou obsaženy například v luštěninách. Jo, takže, nebo v černém čaji. Společná konzumace železa s vápníkem vstřebatelnost snižují. Víte třeba tyhle věci? Pokud ne, je to opravdu několik věcí, které nějakým způsobem, když si přečtete, tak postupně do toho jídelníčku můžete zakomponovat a bude zase cítit líp. Je to prostě potom velice komplexní pohled na to, co jíte. Já vítám mezi náma Honzu Millera z Vegan Fightera, už dorazil. Takže bude vám pak k dispozici k další části, co týče dotazů. Vstřebatelnost samozřejmě může i některá látka zvyšovat, vlastně to synergické působení je taky hodně důležitý. Pokud se chci stravovat dobře vegansky,
Tak třeba například u příkladu železa, tak je to vitamin C třeba například. Jo, takže vědět zase, co můžu zkombinovat a tak dále. A to platí vlastně u většiny látek. Těch principů je několik a těch látek je taky jenom několik. Nebojte se toho. Hodně často, když mluvím s lidma o těchto věcech, tak řeknu, že to je složitý. Není to složitý a myslím si, že i člověk, který se stravuje konvenčně, by měl na tyhle věci mít takový nějaký základní obecný přehled vlastně o tom, co jíme a jak to jíme, jak to funguje, co nám to dělá v těle. Tak, vápník, určitě jste zachytili boom rostlinných mlík, to je přesně jeden z těch trendů, který se mi chce docela zmínit. Například mák, že to je taky taková ta omílaný zdroj vlastně toho, že jak se dřív, nevím, jak jste tady kdo staří, ale já když jsem byla malá, tak se říkalo, že mlíko obsahuje strašně moc vápníku. Mlíko neobsahuje tolik vápníků, jde tam i o vstřebatelnost a tak dále, nejenom o ten objem. Ale každopádně v současné době máme spousty zdrojů, nebo měli jsme je vždycky, ale v současné době už jsou víc viditelné i zdroje, které jsou svým způsobem bohatší, líp vstřebatelný a nejsou zatížený třeba i tím etickým aspektem, protože získávání mlíka je samozřejmě jedna z těch oblastí, kdy opravdu těm zvířatům se dějou hrozný věci. Takže pro vás je to rozhodnutí velice vlastně jednoduchý a můžete se stravovat výrazně zdravěji. Tady ten dole, ten druhý žlutý nečitelný rámeček, tam je vlastně máčení ořechů a luštěnin. Zachytili jste tenhle jakoby trend? Máčíte? Jo, máčení se děje hlavně kvůli tomu, že, jak vidíte, aktivují se živiny a odstraní se toxiny. Je o tom hodně napsaných věcí, i jsem četla nějaký studie. Záměrně tady teď nezabíhám do detailů, protože těch pohledů je několik. Osobně si myslím, že to funguje nějakým způsobem. I tak jakoby pocitově vlastně, nevím, jak to vnímáte vy, ale třeba ořechy a mlíko z nich potom jsou úplně jiný, pokud je namočíte a pokud ne. Jo, zase můžeme zaběhnout do detailů, jsou na to různý pohledy, máčet můžete, nemusíte. Je to trend, který je podle mě hodně sympatický i pro výživu vůbec. Tak tady takový tipy na domácí mlíka. Já jsem teď k narození nám dostala od kamarádů a vegan fighterů úplně super mixer, takže teď mixuju úplně všechno. A můžu jenom doporučit. Jo. Mandlový, makový, nevím, jestli je to přečtení, zase slunečnicový, z pohanky se dá dělat mlíko a je to velice rychlý. Namočíte, na internetu si můžete vygooglit dobu máčení jednotlivých ořechů, různých semínek a je to opravdu výborný zdroj a hodně lehký jídlo, který můžete pak mixovat do smutíček a tak dále. Tak, například u omega-3 a omega-6, mastných nenasycených kyselin, jsem napsala tip, vzdělávejte se a nacházejte vlastní potřeby. Jo, nevím, jak moc víte, že omega-3 a omega-6 fungují jenom v nějakém poměru, v specifickém poměru, o kterém se vedou debaty. Našla jsem hodně studií, ty poměry jsou různý, které se doporučují. Tam dole jsem vám vypsala 1:1 až 1:4 omega-3 ku omega-6. Je to z důvodu toho, že jedna ta látka v nás působí protizánětlivě, jedna zánětlivě, když to řeknu hodně lidově a hodně laicky a stručně. A potřebujeme vlastně oba dva ty druhy působení. Je to jeden z případů, kdy fungují nějaké dvě látky synergicky. My ještě třeba nevíme úplně jak moc, protože, jak říkám, třeba ty údaje v těch studiích se velmi různí. Nicméně je důležitý vlastně přemýšlet nad tím, jakým způsobem je dostanu do svého těla co nejvíc přirozeně. Je důležitý se teda vzdělávat a je důležitý třeba poslouchat i intuici, protože u intuice hodně často, a to teď mluvím i o trošku takovým širším tématu, hodně často nám to tělo říká, co my potřebujeme. Každý z nás máme jiný metabolismus, jiný potřeby a nevím, jestli jste zažili dobu, nás třeba jako malí děti nutili jíst věci, které nám nechutnaly. Myslím si, že to je blbost, protože člověk moc dobře cítí, co mu dělá dobře, zrovna tomu jeho metabolismu, jeho trávení a tak dále a co ne. Jo, víte, že to se může i měnit v průběhu života a není to jen tak náhodou. Takže myslím, že to zase, že se seznámíte s několika takovýma jednoduchýma principama, ale jak fungují třeba omega-3, omega-6 a budete pozorovat, který zdroje vám třeba osobně vyhovujou a který vám teda úplně jako nesedějí, tak vám může zase jedině prospět, podle mýho názoru. Tak, to nepřečtu ani já. Jo, sledujte rozložení makroživin. Bílkoviny, tuchy, sacharidy. To je taky takový hodně známý vlastně rozdělení základní, pokud budete k nějakému nebo půjdete k nějakému výživovému poradci, tak vám udělá takový základní rozdělení takzvaných makroživin, bílkovin, tuků a sacharidů. Všechny je potřebujeme, všechny můžeme získat úplně v pohodě z rostlinných zdrojů. Co se týče bílkovin,
Na webu Vegan Fighter a na Facebooku jsme měli jednu dobu, kdy jsme začínali k tomu asi nejvíc dotazů, to Honza taky potvrdí, že i nás se ptají, jestli máme dostatek bílkovin, i Honzi se ptají lidi pořád stále dokola, jestli opravdu mu nechybí bílkoviny, tak ne, skutečně ne. Ty principy a ty odlišnosti rostlinných a živočišných bílkovin zase jednoduchý, můžeme se k tomu třeba vrátit, kdyby vás to zajímalo, jenom vás tady nechci zahlcovat věcma, který se tady omílali, my jsme je tady loni omílali a tak dále. Každopádně, co je fajn, vědět zase, že většině lidí funguje takový jakoby poměr bílkoviny, tuky, sacharidy 1:1:4. Jo, pokud byste si chtěli zamyslet nad tím, jestli náhodou nemáte třeba hodně tuků, hodně sacharidů. Ale budeme se bavit o trendech, které jsou i ve veganství a které zase korespondují trochu s tím, jak máme každý z nás trochu jiný metabolismus a každý z nás potřebujeme trošku něco jiného. Jo, berte to zase, tohle vyhovuje většině lidí. Nemusí to zrovna vyhovovat vám. Tak, tady jsem s nadsázkou napsala neustraňte u sojových kostek. To je pro mě osobně úplně hrůzná věc, protože když jsem začínala být vegan, tak samozřejmě mnoho let nic jiného nebylo než sojové kostky. A tam jsem trošku s nadsázkou zase dopsala ve fitness u hrachového proteinu, který kdo tady sportujete, tak dávali jste najevo, tak určitě hrachový protein znáte. I tam se doba velmi rychle posunuje. Když zůstanu u fitness, tak takovým tím novým trendem je spojování zdrojů. Právě pro tu využitelnost a tak dále, pro jednotlivé aminokyseliny. Je lepší už teď vlastně zvolit nějaký protein, který už je více zdrojový, který mě dá možnost víc a líp střebávat to, co potřebuju. A samozřejmě ta chuťová složka sojové kostky versus třeba, jestli jste měli některý maso od firmy Vegetariánský řezník, jo, tak to je prostě absolutně nesrovnatelný. Jo. Takže i pokud chcete udělat na někoho dojem s veganstvím, tak doporučuji si trošku ty trendy nasledovat se sojovýma kostkama, to úplně neuděláte. Tak. Tady je takový malý shrnutí a když půjdu dál, tak mám tady takový tip, který jsem nazvala berte rostlinné zdroje, jaké skutečně jsou. To mně přijde, že je takový docela aktuální téma, který by pro nás pro všechny mohlo být takový jakoby výzvou trošku. Hodně z nás, když jí třeba rostlinný sýr, tak ho vlastně naše psychika ho podvědomě pojímá jako normální sýr. Jo? Mám uhnout, dobře? To jsem na kameru tam. Tak, rostlinné sýry nerovná se živočišné sýry. Rozhodně ne z hlediska teda etiky, to je super, ale zároveň ani ne z hlediska nutričního. Vyplatí se opravdu se dívat na ty složení, protože třeba rostlinné sýry jsou výborný, já je třeba osobně miluju opravdu hodně, nicméně se vyplatí si uvědomit, že je to tuk a sacharidy. Ve chvíli, kdy potřebuju do svého jídelníčku zařadit bílkoviny, tak je veganský sýr hodně jiného složení než třeba živočišný sýr, který bílkoviny má. Na trhu jsou už sýry, které mají v tom složení bílkoviny. Vyplatí se na to prostě jenom koukat. Jo? Protože to, co se tady snažím sdělit, je to, že my pojímáme i třeba různý veganský masa nebo veganskou stravu tak, jak si je zafixoval náš mozek, když jsme ještě nebyli vegani. To znamená, jim věci, které jsou sice alternativní z rostlinných zdrojů, ale považuji je podvědomě vlastně jako, že mají to složení, na který já jsem zvyklá. A třeba u těch veganských sýrů tomu výrazně tak není. U těch rostlinných mas tam je ta situace lepší. Tam opravdu třeba bílkoviny v živočišném i v rostlinném mase prostě najdete většinou. Tak, teď to zase nepřečtu, využívejte, co to tam je. To v nových kombinacích vašeho jídelníčku, jo. To je jedna z věcí, které docela hezky fungují. Napsala jsem tam takový hrozně moc jednoduchý recept, který ale ukazuje to, co tím chci sdělit. Mixovaný tofu s raw kakaem. Když si umixujete tofu s raw kakaem, dáte do toho agávový sirup, tak uděláte nádhernou čokoládovou sladkou pěnu, která pro většinu lidí, když ji ochutnají, bude dobrá chuťově. Dávala jsem ji chutnat lidem, kteří vůbec veganstvím nemají co dělat a všem to chutnalo. Zároveň, když se zase podíváte na to, kdybyste si to udělali třeba z mlíka nebo ze smetany, tak to nutriční složení je výrazně jiný. Mixovaný tofu z raw kakaem je zdravá věc, plná bílkovin. A když budete schazovat, nebo když potřebujete rýsovat, když prostě potřebujete z jakéhokoliv důvodu zařadit jídlo, které je bohaté na bílkoviny, tak vám to zároveň chuťově dá, ale to, že si fakt jako pochutnáte, když to řeknu zase laicky. Jo, takže proto se vyplatí zase přemýšlet nad těma různýma zdrojema, které se můžou tak jako až maskovat pro vegany. Jo, můžu tady mít nějaký raw, řekněme desert, který bude zase z tuku, bude třeba z avokáda, tak zase je dobrý o tom přemýšlet, co to vlastně jakoby jim. Jo, že můj mozek podvědomě zase může vnímat, že jim čokoládovou pěnu, čokoládový dort. Ale budete mít tři vedle sebe a tři budou mít velmi výrazně jiný složení. To třeba si myslím, že v konvenční stravě takový rozlišnosti nejsou.
Tak, o čem bych ještě chtěla mluvit? On teda ten projektor, tohle byly červený granátový jabka, je to takový zelený, nechutný, ale jinak to vypadá docela chutně, ta fotka. Co si myslím, že je problém teď, jako který si myslím, že nás jakoby všechny čeká, tak si uvědomovat to, že opravdu ve veganské stravě, musím to říct, je někdy málo bílkovin. Není jich tam tak málo, aby jsme nepřežili, ale někdy konzumujeme, nebo vegani, veganky konzumují zbytečně moc sacharidů. Právě proto, že se neuvědomujeme, že některé ty zdroje jsou třeba víc sacharidový, než třeba kdyby jsme je získávali z těch živočišních zdrojů. Není na tom třeba úplně nic špatného, protože zase znáte trendy, nevím, jestli jste někdo zkoušel high carb nebo low carb diety, prostě bílkoviny nebo prostě vysoce sacharidové diety. Je to teďko i trend v bodybuildingu jednu dobu. High carb to znamená, jakoby, že oproti klasickým fitnessovým pravidlům, že před soutěží třeba například se jí jenom bílkoviny, vynechávají se sacharidy, tak Derek Trisize, nebo jak se čte ten Honzo, ten Trisize, no prostě ten jeden bodybuilder v USA, o kterém jsme teďko četli, tak vlastně vyzkoušel i před soutěží to, že měl stravu plnou sacharidů. Sacharidů myšlenou opravdu ovoce a tak dále. Dostal se na hranici 3% podkožního tuku, přestože jeho somatotyp není úplně, kdo děláte bodybuilding, tak víte, že 3% jsou fakt jako hodně málo, to je králík potažený kůži jenom, to je prostě téměř nulový podkožní tuk. A dostal se tam stravou bohatou na sacharidy, což jako třeba v klasickém bodybuildingu je téměř nemyslitelný. Myslím, že jemu to mohlo fungovat, vám by to třeba fungovat mohlo, nemuselo, je to zase o metabolickém typu, o tom, jak kdo trávíme a tak dále. Každopádně nad tím, kolik procent nebo jaký podíl třeba řekněme sacharidů ve vaší stravě je a není, tak se vyplatí přemýšlet víc. Myslím, že vegani, to je jedna z takových jakoby stinných stránek veganství, že můžeme mít těch sacharidů fakt moc a nemusí to vyhovovat, jak říkám, třeba je tam propojení s krevní skupinou a tak dále, třeba nulkám podle mě tohle úplně nebude vyhovovat a tak dále. Ne všem samozřejmě. Tak, zase to nepřečtu, ve sportu využívejte nové, no teď to nepřečtu, prostě je to o superfoods a nových supplementech. Superfoods není nic novýho, že jo, víte sami, že i česká lokální strava nám poskytuje spoustu superfoods, jo. Červená řepa, kysaný zelí, borůvky, maliny, všechny ty berries. To jsou prostě výborný antioxidanty, adaptogeny, máme toho tady spoustu. Ten trend těch cizích superfoods, jak jsem to nazvala, rokako, maka, asajíči a chlorela, spirulina a tak dále, ten začal před pár lety. Je to určitě super, někdo může mít z ekologického hlediska k tomu výhrady, někdo může porovnávat vlastně to množství, jako kolik vlastně s ním třeba maky denně, jo, je to jedna žička. Je to prostě zase názor od názoru, stojí za to si vyzkoušet ty výsledky na sobě, jak vám to působí, pokud se k tomu rozhodnete. A pokud vás tohle baví, mě to třeba docela baví, ty superfoods, tak teď je taková nová vlna těch různých hub, nevím, jestli jste zkoušeli někdo čagu a takový ty čínský houby. Jo, moringa třeba, to je vlastně z Kanárských ostrovů. Jsou to prostě takové lokální věci, které těm kulturám fungovaly dlouhou dobu. Dlouhou dobu vlastně oni věděli, že ty látky se koncentrují v určitých, já nevím, kořenech nebo v určitých typech bylin a tak dále. Je to takový novodobý bylinkářství, si myslím, a je to velmi zdravá věc, pokud vám to bude vyhovovat. Něco jo, něco třeba zase ne. Tak. Co bych určitě chtěla, abyste si dneska odnesli jako takovou inspiraci, mimo to, že neexistuje nic jako univerzální jídelníček, nám hodně často lidi píšou, napište nám jídelníček. To je prostě nesmysl, že jo? Můžeme napsat jídelníček, který bude vyhovovat vám a nebude vyhovovat vám. Prostě bude to absolutně odlišný efekt. Co bych určitě chtěla, abyste vzali jako inspiraci a začali o tom přemýšlet, že neexistuje nic jako jedno veganství. To je podle mě teď ten další směr, který my bychom se všichni jako vegani měli vydat. Měli bychom se soustředit už na to, jakým způsobem vlastně jíme, co komu vyhovuje. Napsala jsem tady několik směrů. Znáte všichni asi raw food. Nevím, kdo máte zkušenost s raw food. Dejte zase prosím nějaký signál, kolik lidí je tady raw food nebo bylo někdy třeba. A kolik lidí třeba přestalo být raw food a začalo být zase vegan? Jo, je to takový, že někomu to vyhovuje i třeba lokálně, že jo, lokálně, v závislosti na ročním období, to znamená třeba v zimě hodně často lidi jedí vařenou stravu a zařazují v létě víc raw food. Nebo znáte možná trend raw till 5 nebo 4, to je jedno. Jakoby jenom v první části dne vlastně jíst raw a večer jíst vařenou stravu. Má to zase spoustu pohledů, spoustu názorů, spoustu opodstatnění.
paleo, že jo? To byl veliký směr, který zase někomu může vyhovovat víc, někomu míň. Když se nad tím začnete zamýšlet, tak čím víc poznatků si vy sami najdete, tak tím víc vám to začne dávat smysl. Paleo třeba si myslím, že bude fungovat, co se týče krevních skupin, nulkám. Nulkám lidi, který prostě tráví líp živočišní zdroje a vůbec bílkoviny. Paleo nebude fungovat pravděpodobně áčkům, to jsou takový ten typ zemědělec, ty, který opravdu dobře prospívají na sacharidech. Nevím, jestli znáte fasting, to jsou vlastně metody, teď docela takový nový trend. Zkoušel jste někdo takovýto plánovaný hladovění? Jo? S jakým efektem? Zabralo to nebo ne? Jo. Pro ty, kteří to neznají, intermittent fasting je vlastně způsob, který si myslím, že se původně vyvinul jakoby kvůli vlastně ve výživovém poradenství kvůli schazování váhy. Ale je to vlastně obrovský trend, kdy se vlastně takovej ten myšlenkový základ odvíjí od toho, že se zajímavý je, že při pokusech na zvířatech zjistilo, že pokud organismus, ať už zvířecí nebo lidský hladový, tak se potom líp vyrovnává s různýma vnitřníma zánětama a tak dále. Takže to hladovění se zjistilo, že má vlastně určitý vedlejší pozitivní efekty. Toho se využívá právě třeba tady v tom výživovém směru, který i mezi veganama začíná být docela populární. U nás ještě tolik ne, ale už nám taky začínají lidi psát, jestli s tím máme zkušenosti a tak dále. Princip je ten, že vlastně nějakou určitou dobu hladovíte a pak jíte. Jsou různý takový programy, většinou se to označuje číslama, například přes den 12 hodin nejím nebo 16 hodin nejím a pak se najím třeba dvě jídla. Je to zajímavý, myslím, že se v tom víc než v čemkoliv jiným projevuje taková ta individualita metabolismu každého z nás. Jak když jsme začali dělat přednášky o veganství, tak Honza vždycky mluvil o tom, že 6 jakoby jídel denně je prostě takovýto výživový doporučení, který samozřejmě všichni známe. Já kdybych se najedla 6 porcí denně, tak prostě neudělám vůbec nic. Mě to prostě nevyhovuje a někdy mám někdy opravdu třeba celý den nejím. Takže a mám to od malička tohle. Jo. Takže je to něco, co třeba mýmu tělu může vyhovovat, ale věřím, že potom jsou lidi, kterým to vyhovovat absolutně nebude. Takže zase je to jenom tip, zkoušejte, hrajte si s tím. A tak jakoby spíš hledejte, napojte se i tak intuitivně na to, co vám opravdu dělá dobře. To hladovění používají hodně teďko i sportovci. Kdo jste se hlásil, že vás zajímá sport, tak je to docela zajímavý se zagooglit v souvislosti s fitness anebo s během třeba. Že vlastně se zjišťuje, že pokud je organismus hladovej, tak podává někdy větší výkon. Je tam určitá zase křivka, samozřejmě ne, když je hladovej moc, ale když je hladovej, tak akorát. A akorát nějakou dobu. Tak vlastně i pokud se nad tím zamyslíme evolučně, možná to má trošku logiku. No. Tak, co tam ještě máme? Kdo jste se hlásil, že vás zajímá sport, tak je určitě taky užitečný si přemýšlet o tom, vlastně, jaký typ veganství volím pro jaký typ výkonu, anebo přípravy. My třeba jsme fajteři, takže zápasíme. Já třeba vidím hodně velký i takový jako intuitivní, zase opakuju to slovo, jo, ale takový ty přirozený chutě, který mám jiný třeba, když trénuju před zápasem, který mám jiný, když schazuju váhu, který mám jiný, když jsem po zápase a mám opravdu, že mi spadne takový to naladění prostě na výkon. Když trénuju hodně, tak mám opravdu mnohem větší chuť třeba na tuky. Jo, takže už to zařazuju, můj organismus jako opravdu tu energii získává už trošku, podle mě, teda si myslím, jiným způsobem. Když potom přestanu trénovat, mám mnohem větší chuť na sacharidy. Takže zase je dobrý o tom přemýšlet. Je dobrý přemýšlet, jaký mám zrovna cíl. Je dobrý přemýšlet o tom, pokud zrovna jsem si, já nevím co, ve fitness řekla, že schodím do plavek, tak jako že jo, klasicky jako uberu sacharidy, přidám bílkoviny, ale vyplatí se přemýšlet i u žen jakoby nějaký cyklický změny prostě. A to všechno můžete krásně ladit už na veganství dneska s obrovským výběrem jako potravin, receptů a typů a můžete si opravdu velmi veganství posunout na další level. Jo, jestli mi rozumíte, jak to myslím. Dřív bylo veganství jeden směr, všichni jsme tak jedli, teď zase se otřu o ty kostky sojový, ale prostě jo, je to jeden typ jídla, prostě luštěniny třeba některý lidi jedí prostě v různých verzích několikrát týdně. Dneska máme mnohem větší možnosti, tak taková ta moje message dneska je, abyste si je zkusili rozšířit, jak ve sportu, tak i ve svém životě, protože to stojí za to. A samozřejmě nezapomínejte, proč to všechno děláte. Takže to je za mě všechno. Tady jsem dala nějaké ještě obrázky. A určitě vás teda zveme, já to ještě pak přeskáču, na veggie náplavku, což je teďko na Čarodějnice a 1. máje akce v Praze, kterou děláme my.
kde se setkáte taky se spoustou zajímavých lidí. Snažíme se tam zvát lidi z různých oborů, od výživy. Teď třeba jsem se zaměřila na slow fashion, jestli vám to něco říká, to je vlastně i takový směr, jakým způsobem vlastně prospívat planetě trošku ještě i víc, než tím, že jsme vegani. Tak, a to je za mě všechno. Teď poprosím, jestli Honza je taky k dispozici na vaše dotazy, já taky. Tak pokud vás něco zajímá, případně co, můžeme na to jít. Tak já jenom budu asi podávat mikrofon. Mě hrozně zaujalo, jak jste zmiňovala, že máte někdy takovýto období, že vůbec nejíte, nebo ten dne. Já to mám totiž taky, ale jako vlastně jsem ještě nikdo takového nepotkala, že někdy mám celý den jím a nikdy jsou nikdy vůbec nejím, ani si na ní nespomenu, že jsem nejedla a přitom jako sportuju. Tak a jsem nulka. Tak jestli jste taky nulka, jestli to je kvůli tomu. Děkuju za dotaz, slyšeli ho všichni, já budu opakovat jenom. Nejsem nulka, jsem Bčko, takže podobně. A myslím, že je to opravdu hodně tím, že nevím, jak jste dlouho vegan, ale já mám takovou zkušenost, že i lidi, co potkávám, čím díl jsou lidi vegan, vegani, veganky, tak se víc ladí na to opravdu, co to tělo si řekne. Takže dřív, jak jsem zmiňovala, dřív se soudilo, že tohle, kdyby jste řekla dřív, tak klasický výživový poradce by vám řekl, to je špatně, musíte se to přeučit. Já jako výživový poradce vám řeknu, je to dobře, posloucháte svoje potřeby a umějte s tím pracovat. Jo, pokud pak máte jako pocit, že máte chuť jako o hodně víc jíst, tak bych si hlídala pak sacharidy, bílkoviny, aby nás neklamaly ty chutě třeba, jo, aby jakože chuť na sýr vlastně, kterou tělo může vysílat, chuť na bílkoviny, tak aby se mu nedala vlastně chutnej rostlinnej sýr plnej tuku jenom. Takže takhle. Jo, děkuju. Tak nějaký další dotaz někdo? Určitě. No, chtěla bych se zeptat, jak je to s nutností kombinovat luštěniny s obilovinami a kvůli trávení bílkovin? Bylo to slyšet vzadu, ta otázka nebylo. Kombinování luštěnin s bílkovinama. Můžu ti to dát? To je oblíbená Honzova totiž odpověď. Tuhle otázku dostáváme vždy, takže... Tak já dovolím... Přivítala ještě Honzu Millera, znáte ho, z Brna Thai boxer, mistr světa. Tak zdravím vás všichni a díky tomu, že jste přišli v takovém hojném počtu. Já jenom zareaguji ještě možná na ten první dotaz, jenom rychle, protože to bylo docela zajímavý. Já jsem s tím udělal takovou zkušenost s tím hladověním a udělal jsem tu zkušenost konkrétně zrovna na mistrovství světa, kde jsem byl v Belgii a trvalo to asi týden a já jsem ten týden skoro nejedl. Prostě já jsem měl několik zápasů jakoby po různých dnech a prostě já jsem vyloženě cítil, jak jsem jakoby tou intuicí, že fakt jako se znám zhubl asi 6 kilo a jakoby ten, ale jako bylo to hodně třeba stresem, ale mě to strašně zapůsobilo dobře ve smyslu, že prostě se mi strašně zvýšila agresivita, tím, že jsem nejedl. Což zrovna v tomhle sportu je jako, a speciálně před finále teda, kdy už to jako šlo do tujího, to vlastně jsme přijeli na tu halu asi v 9 ráno a já jsem si myslel, tak budu zápasit třeba kolem poledne, tak to se nenajím, jo. Jenže samozřejmě tam to je podle váhových kategorií, takže já jsem šel zápasit o půl 12. večer. A já už jsem byl tak agresivní a tak prostě úplně hotový z toho. A přitom jako jsem neměl hlad, ale strašně mi to dobře zafungovalo, takže ten zápas trval asi 30 vteřin, já jsem tam vlítl prostě. A toho borce jsem tak strašně dokopal, že prostě on byl jako lehl a pak jsem se teda najedl, ale fakt jako skoro po tom týdnu, jo. A jako nikomu to teda nedoporučuji, pokud teda nemá nějaký takový extrémní kon, ale mě to strašně zvyšuje fakt agresivitu, když člověk potřebuje teda jako, ne, že bych vás chtěl jako navádět k někomu, abyste někoho dokopali za 30 vteřin, jako, ale v tom ringu se to občas hodí. A jako fakt to můžu to jako doporučit, speciálně fakt před nějakým důležitým výkonem, ať už sportovním, nebo i jako psychickým, tak je to dobrý. Takže to je moje zkušenost je trošku podivná, ale třeba vám to bude něčemu dobrý. A co se týče... Já ještě možná, promiň, do toho vstoupím, že bojový sporty jsou na to docela, mi napadá, krásná oblast, protože většina z nás tam schazuje na zápasy docela váhu hodně. A nedávno kamarádka minulý týden měla zápas a ukazovala mi na Facebooku takovou fotku takového kostlivce a bylo tam boxer před zápasem, jo. Takže si myslím, že tohleto možná se pak, já si kolikrát i říkám, jak to vlastně většina z nás tam vydrží. Je možný, že tam přesně fungují úplně jiný takový nějaký mechanismy, kdy podáváte fakt nějaký fyzický krajní výkon, že prostě náš mozek funguje možná na nějakých starých podkorových centrech, kdy ta sytost vlastně si myslím je spíš minus. Přesně tak. A tady odpovím teda na ten dotaz, kombinovat luštěniny a obiloviny. Je to z toho důvodu vlastně, že v luštěninách je méně aminokyseliny metioninu. Jakoby ta aminokyselina, někdo vám řekne, prostě v luštěninách nebo v rostlinných zdrojích chybí nějaká aminokyselina.
To je takový, hodně často to lidi používají, ale není to pravda. Ta aminokyselina, jako ve všech rostlinných zdrojích, je to aminokyseliny v centrum kompletní ve smyslu, že tam všechny aminokyseliny jsou. Akorát, že nějaké konkrétní aminokyseliny tam bývá míň. Konkrétně v těch luštěninách je to metionin a v obilovinách je to lizin. Takže z důvodu toho, abyste vlastně to aminokyseliny spektrum měli v optimálním poměru, tak se říká nebo udává, je to jako pravda, že je dobrý to kombinovat. Takže já osobně to doporučuji, protože kdybyste chtěli jakoby se dostat v každé aminokyselině na optimální dávku a jeli jenom luštěniny, tak byste jich museli zkonzumovat obrovské množství a ty aminokyseliny, které tam jsou jakoby na ten rámec, tak to tělo pak vyloučí. Ale takhle si vlastně ušetříte, jakoby, nebo nezatěžujete tak ledviny a je to prostě pro organismus lepší, takže určitě doporučuju kombinace a co nejpestřejší jídelníček. Je to stejný vlastně, nemusí to být jen otázka veganství, ale obecně jako zdravé stravy, fakt jíst prostě co nejvíc pestře, protože tím dostanete prostě do těla všechno, co potřebujete. Dokonce jsem teď četla, že to nemusí být úplně v jednom jídle, je to asi dva roky se teď hodně vedou diskuze, stačí to v jednom dnu, že to tělo je chytrý, ono si to nějak přebere. Tak máte někdo nějaký další dotazy? Nestyďte se. Povídejte, super. Zakřičíte to, nebo? Mě zajímalo, jak jsi říkala, že třeba když hudneš na zápas, tak řekněme třeba těch 5-6 kilo, co přesně konkrétně omezuješ, aby ti šly ty kila dolů, tak nějak jako, aby to neublížilo na síle a všechno. A jak potom třeba budeš proti tomu, protože já třeba z mých zkušeností, tak jsem vždycky, že jo, člověk stoupne na tu váhu a potom prostě hnedka jde nadspat co nejvíc cukru a co nejvíc čokolády a takhle prostě ty si celou dobu jako odpíral. Tak jak jakoby boješ proti tomu, abys potom neměla tu chuť na to a takhle jako... No chuť, tak to nevím úplně. Chuť tam je, že jo, samozřejmě. Kor po zápase, když pak opadne a drož, tak je chuť úplně na všechno, tak dva dny potom. Ale rozumím tomu dotazu. Jenom slyšeli to všichni, nemusím to opakovat, jo, aby jsme věděli, o čem mluvíme. Kdybych řekla svůj recept, tak není úplně takovej, který bych chtěla šířit světem, řekněme, protože ono záleží, jak rychle musíte zhubnout. Já jsem třeba teďko měla docela minulý týden, dostala jsem nabídku ve čtvrtek na příští pátek na zápas a bylo to docela o hodně kilo. Takže tam asi jako nějaký zdravý hubnutí asi neexistuje prostě, tam se hubne potom na vodě a není to fakt zdravý sport v tomhle směru. Ale každopádně, pokud potřebujete zhubnout hodně rychle, tak je to komplex zase toho, o čem jsme se bavili. Samozřejmě většině lidí funguje ubrat sacharidy. Nevím, jestli jste zkoušeli někdo nějaký ketogenní diety a tak dále, kdy vlastně jste na bílkovinách nebo na převážně bílkovinné stravě a může tam dojít ke stavu, kde jsme jmenuje takzvaně ketóza. To znamená, že opravdu to tělo už má hodně velký nebo hodně malý přísun sacharidů. To hubnutí pak je u většiny lidí rychlejší, využívá se to třeba i v sacharidových vlnách a tak dále, jestli jste někdo zase zkoušeli, kdy se hýbe s přísunem sacharidů, protože zase se má za to, že tělo je zvyklý na nějaký pravidelný příjem, když mu to jeden den seberu, druhý den dám, tak se hubne rychlejc. Takže osobně můj recept je ten, že jim hodně malý porce, což je jeden z dalších principů, si myslím toho, co my taky v naší společnosti, nebo jak to mám říct, v naší kultuře, nemáme úplně v pořádku. Takže když potřebuju zhubnout, tak jak říkala moje maminka, nežrat, tak svým způsobem jakoby opravdu nejím velký porce, jim málo. A mě třeba hodně fungují, jak jsem tam měla někde mixovaný tofu třeba s roukakem, abych si uspokojila ty chutě v mozku. To znamená, že si udělám fakt mňamku, sladkou čokoládovou mňamku, která je ale jenom bílkovina. Jo, takže jdu na to malýma porcema, jdu na to, já třeba mě funguje ubrat sacharidy opravdu a mě osobně funguje nejíst večer. Ale jak říkám, záleží na době, kterou člověk vlastně tomu může věnovat, tomu schazování. Někdy to prostě je potřeba udělat hodně rychle a tam to zdravě a pomalu nejde. A aby potom vlastně člověk rychle nenabral klasický jojo efekt, tak to je pak o pevný vůli. Tam nic jiného neexistuje, jo, je to o pevný vůli a o tom i si třeba vzít třeba ten... To období, kdy člověk zhubne, tak je i takový pročišťující a tak dále. Takže vlastně je to, pokud to udržíte, tak svým způsobem je to pak hrozně fajn si vlastně i popřemýšlet o tom, co jsem doteď jedla a udělat si nějaký možná takovou revizi, nenajet hned třeba do těch stereotypů nějakých jako přesně sladký a tak dále. Dát to tomu tělu, ale nedat mu to tam prostě hodně. Jo, opravdu je to vo vůli podle mě. Jako přirozený je se potom dojíst, jak by řekla zase moje máma dožrat. Ale prostě pokud to člověk zvládne tou vůlí, tak si myslím, že to úplně není nutný, že třeba člověk nabere zase 2 kila z těch 5 třeba řekněme. Jo, což si myslím, že je docela pak fajn, že to zafunguje potom i celkově.
Bych tomu ještě dodal, že já jsem teda strašně rád, že nemusím hubnout na zápasy, protože jsou super tíze, takže tam je to jedno. Ale jako obecně si myslím, že prostě tohle je trošku jakoby odvrácená tvář tohohle sportu u nějakých lidí, kteří fakt jako hubnou hodně. Speciálně ty trendy třeba v UFC jsou fakt takový, že prostě ti lidi mají normálně 90 kilo a zápasí třeba 7-6. A zhubnou to třeba za týden před fightem, jo, což je prostě strašný masakr. Zhubnou to vyloženě vodou, prostě saunama, různýma prostě zábalama. Zažil jsem kolegu, který, Tomáš Jorana, to bude znát, který před zápasem šel na váhu, měl zápas, myslím, asi v 7 večer, vážení bylo v 11 a měl 6 kilo přes váhu. Takže samozřejmě, co teď, jo, takže prostě těch 6 kilo zhubil teda za těch, já nevím, kolik na to měl, prostě pár hodin, jako. Ale prostě po tom zápase, který teda vyhrál, tak úplně totální kolaps fyzický a prostě je to fakt tohle, jako tady to drastické hubnutí je tohohle sportu prostě nevýhoda a je určitě lepší prostě si tu váhu držet fakt jako plus minus třeba 2-3 kila kolem té váhy, v jaký člověk fajtuje, protože jako jinak je to hrozný hardcore, no, jako to tělu to fakt jako hodně škodí. To teda lehce říká samozřejmě, když jako plus to kilo, ale... To jsem chtěla diplomaticky říct, že se ti to krásně říká. Ale jo, jako to je přesně zase o tom, jako i jak dlouho třeba to děláte a tak dále. Jo. Já mám třeba kamarádku, která nám fakt skolabovala na tréninku. Boxerka dělala váhu, byla to eliminace na olympiádu, takže prostě si to opravdu rozhodla, že tam prostě vydře váhu, hubla 9 kilo během, já nevím, prostě asi měsíce. A fakt tam skolabovala. Prostě tam už potom, že jo, ledviny a prostě všechno už nemá z čeho pracovat, no. Takže je to i o tom plánování, se mi trošku chce říct, no. Těch věcí, přesně jak říkal Honza, držet se kolem nějaký váhy, v který teda třeba jako se chci pohybovat, nejenom kolem zápasu, ale i v životě. Takový ty zběsilý diety do plavek a tak, to je v civilním životě možná to samý, jak ty zápasy. To nefunguje, no. Tak, co dalšího vás zajímá? V čem je spousta želaté? To je u železa nevím, jestli jste potkali, já to ještě zopakuju na hlas. Střebatelnost železa snižuje konzumace luštěnin, zároveň v luštěninách železo se nachází. Jde o to, že vlastně železo máme hem a non-hem, což nevím, klidně si zagooglete, je to jednoduchý princip. Ta vstřebatelnost je asi 4x menší u těch rostlinných zdrojů. A znamená to, že pokud jim třeba luštěniny s nějakým jiným zdrojem železa, tak se mi ten jiný zdroj železa tolik nevstřebá. Jo, protože je to oba dva ty zdroje jsou vlastně toho rostlinného původu s nižší vstřebatelností. To je takový ten synergický efekt. Jo, je to... Třeba v tomhle případě to není tak markantní a máte pravdu, jako jo, samozřejmě v luštěninách železo je v některých víc, v některých míň. Jo. Teď mluvíme o tom synergickém působení, pokud jim luštěniny s, nechci říkat špenátem, ale prostě ten zrovna není úplně dobrý příklad, ale s něčím prostě, co potřebuju, abych třeba u žen je to v době menstruace a tak dále, tak bychom měli přijímat větší vlastně množství železa. Takže možná třeba jako myslet na to v té době. Jo, není to úplně nic, že když sníte luštěniny s nějakým zdrojem železa, že by prostě se nevstřebalo nic. Tam u toho železa je to takový, že dlouhodobě to tělo si to dokáže kompenzovat. Jenom zase vědět o těch principech, že to taky, takhle je, že to takhle působí. Jestli jsme zodpověděli. Jo. Tak, co vás zajímá dál? Já to zase řeknu nahlas, proč ne vegetarián, proč vegan, jestli je to otázka etiky, nebo i je to zdravější. Tohle si možná vezmeme oba, tuhle otázku navrhuju. Pro mě určitě etika na prvním místě, ve chvíli, kdy mám volbu a nemusím být zodpovědná za to, že někdo vezme ve dvou dnech od mámy tele a prostě ono potom musí žít tak, jak žije, tak to pro mě není opravdu jako těžký se rozhodnout. Jo? Co se týče zdravotní stránky, tak jak jsme zmiňovali ty krevní skupiny, tak to Bčko, můj táta pochází z Tater, rodina dlouhodobě pěstovala ovce. Nevím, jestli se to přenáší nebo ne, ale třeba sýry, jako to pro mě bylo úplně strašně těžké opustit, chuťově. Jo? A
Postupně asi za 10 let veganství se u mě vyvinulo něco, co nazývám jako takovým divným jako odporem k tomu živočišnímu, že cítím, že to není prostě pro moje tělo nic zajímavého, řekněme. Potom samozřejmě se začalo objevovat víc a víc studií, že například třeba mlíko, když řeknu velmi jeden z efektů, který je velmi laicky zase podaný, zahleňuje a tak dále, je plný hormonů a tak dále, tak z mýho pohledu je to prostě něco fuj. Jo. Je to teď víc a víc dokládáno studiema, že vlastně mlíko nám neprospívá, co se týče trávení a metabolismu a tak dále. Z mnoha důvodů. Teď už se objevuje víc a víc vlastně oblastí, v kterých to tak je. Takže první odpověď, etika, ano. Druhá odpověď, zdravější, ano. Za mě. Já k tomu dodám svoji zkušenost. Když jsem přišel z vegetariánství na veganství, bylo to čistě jako z etických důvodů. Vůbec jsem tam neřešil prostě zdraví, nebo neřešil jsem tam v té době prostě jakoby fyzickou výkonnost, prostě, tak mě to strašně nakoplo fyzicky. A hrozně, fakt jsem cítil, já jsem třeba, když jsem třeba chodil běhat, tak jsem prostě jako vegetarián jsem prostě uběhl 5-6 kilometrů a už jsem jako měl docela dost, protože s mou váhou to běhání není žádná slast velká. A jako já jsem naraz byl schopný úplně jako za stejné, jakoby za stejného zadýchání prostě uběhnout třeba dvojnásobnou vzdálenost. To stejné třeba při cvičení jakoby jsem zvedl třeba o 20% víc. A jakoby ta osobní zkušenost tomu pro mě to byl strašný skok fyzický. I jakoby na tréninku prostě ve sparingu se mi prostě mnohem víc dařilo. A jako osobně, pokud to člověk k tomu přistoupí tak, že jakoby to vegetariánství je pozitivní krok, to znamená, že ten udělá jako něco utrpného, že si řekne prostě, jako s těma krávama je to strašný a prostě já prostě přestanu, ale strašně mi to jakoby chybí, nebo prostě je to takové rozhodnutí, jako, jak to říct, jako nezbytí, jako etického, ale prostě má tam i to, že jako je to prostě pozitivní. To je strašně důležitý k faktům přistoupit tak, jako ne, že si něco upírám, ale že dělám to rozhodnutí dobrovolně a dělám ho proto, abych někomu prospěl, a to jak sobě, tak jakoby zvířatům nebo planetě, tak v ten moment fakt ten přínos na fyzickou kondici i na psychiku je hrozně velký. Takže já jsem to vyzkoušel a můžu to prostě všem doporučit. To zjednoduším. A pro ty, kdo potřebují tvrdý argumenty, tak stačí kliknout párkrát myší. Těch studií je k dispozici hodně už teď, jo, co se týče mlíka. Mně se třeba teďko hodně, čím dál tím víc stává, hodně se mluví o tom, že mlíko má vliv na pleť. A stalo se mi vlastně u několika mých jakoby známých ženských nebo kamarádek, že se mi jakoby ptali, že mám jako pěknou pleť a tak, tak říkám, že to beru tak jako normálně. A stalo se mi už několikrát, že někdo vyřadil mlíko jenom, jako jedal maso třeba a tak dále, vyřadil jenom mlíko a zlepšila se mu výrazně pleť z těch mých jakoby ženských takhle kamarádek nebo i klientek kolem. Takže myslím, že třeba tohle je jeden z dalších efektů, který i třeba já pozoruju takhle na lidech kolem, že to jako opravdu funguje. A ještě dodám jeden argument, mě vždycky strašně pobaví, když někdo řekne, hodně se to objeví v různých článcích, jo, že prostě bez mlíka nám budou praskat kosti. Tak já si nikdy nezapomenu, když jsem poprvé přijel do Tajska zápasit a teď jsem tam viděl vlastně Tajce, jak trénují, a nevím, kdo z vás to ví nebo neví, tak vlastně Tajci stejně jak většina populace vlastně na zemi nemá enzym na štěpení laktózy, takže oni vůbec prostě nejsou schopni mlíko konzumovat. Protože jako kdyby se Tajec nebo Aziat prostě nějaký, tak se napil prostě mlíka, tak skončí prostě někde na kapačkách v nemocnici, takže oni prostě mlíko tam nikde neseženete, ani síry, prostě nic takového, oni prostě nejí. A jsem tam viděl ty Tajce, jak prostě jsou schopni okopávat pytle, které jsou stokrát tvrdší než tady, tam je fakt to jak prostě z betonu, tam je prostě písek, jako, který tam je prostě 20 let v tom pytli, takže to je ta, prostě oni fakt jako plnou silou prostě do toho dávají tak neskutečné rany. Samozřejmě ta noha se jim prostě nezlomí, takže je fakt vidět, že tohle, jako v praxi jsem takhle viděl, jako fakt ty Tajce okopat, prostě není to potřeba. Tak jestli jsme zodpověděli. Tak jo, možná poslední dotaz, už musíme asi končit vzhledem k času, tak jestli ještě něco by bylo fajn pro vás doplnit. Říkala ohledně toho máku, že má hodně váhu, tak ale tam je nějaký antinutrient, tu máku, který snižuje stravitelnost, tak jak to ve finále je, že to není úplně Řeknu zase nahlas mák a vlastně využitelnost vápníku, bych klidně řekla. To asi necháme taky Honzovi, oblíbená otázka. No, jako vápník má nějakých 1200 mg ve 100 gramech, a mlíko má asi přibližně 110, takže má 12x víc vápníku. Nicméně je pravda tady tohle, co jste řekla, že ta vstřebatelnost je tam hodně malá, takže
vápník je jako doplňkový zdroj jako OK, ale určitě myslet si, že prostě když budu jíst jenom vápník, tak teda jenom mák, tak bych prostě pokryl svou potřebu vápníku, tak to není pravda. Je dobrý to prostě kombinovat. Určitě na ten vápník jako na mák v tomhle tom směru prostě ne pozor, ale jako je to doplněk. Jako nedá se prostě jenom prostě vyžít s vápníkem jako v máku. A antinutrienty na máčení máku, jestli jste ještě mě přemýšlím nad tím nemyslela tohle, tak určitě i mák se dá namáčet. Jo, namáčení, vlastně jak jsme se tady bavili, máčení, jedna kluštěnina, ale teď nově i třeba, nebo nově, je takový trend zase ořechů a prostě jako surovin pro výrobu rostlinných mlék třeba například, tak určitě lepší, protože tam se děje podle mýho názoru spousta věcí, o kterých ještě ani nevíme. Jo, takže u toho máku si myslím, že to může být zase jeden z těch případů, kdy nějakým způsobem už se ví, že namáčení je fajn, ale nevíme ještě úplně proč. Tak jo. Tak my vám moc děkujeme. Kdybyste měli nějaké další dotazy, určitě nám napište. Rádi se s vámi uvidíme na Veggie náplavce od Čarodejnice a 1. máj. Děkujeme a mějte se fajn. Děkuji.